A jsem fakt mrtvej. To dáš, oni tě zachránit. Co jsi udělal? A to tam jinou v dialogovou možnost. Jsi ale chytrej. A prostě ten Luci vezme tenhle čurák vyjebanej, ty. Třikrát. Zeptám se rovnou, viděli jsme se večer? Paka! Chicken. Paka, paka! Neuklouzni. A zkoušel se otevřít tohle, nebo ne? Asi ne? Ne. Třeba tu klipu dostali tím, že to otevřeli. To otevří. It's locked. Maybe it's connected to it's locked fast. Maybe it's connected to some other. Maybe it's locked. Maybe it's A, to piču, jsme na dom. What? Tohle se hra. Proč tam breakdancuje ten borec? Mě prostě budu mu dávat. Můžu mu dát prostě. Já bych jim dával fyzikální. No, tak bej. To nekomentuješ, vole. Je škoda zase, vole. Zase tam napálím, vole. Prostě. Hej, nechceš jako třeba mozek? Vyhl mi péro, prosím tě, vole. To? Dobrý, jdu to zapálit, nasral jsem se, vole. Minimálně hodinu. Když vím, jak funguje zabírání fleků na zkouškách, Protože ale na mojí škole, tak 1 hodina. Mrtko, sebni. Tam má stůl. Boom. Já si chci udělat tu radost, prosím. Můžu si ji udělat už? Samozřejmě. Děkuju. Zapal mě, chudej ze mě Jana Husa. A co? 3, 2, 1, BOOM! Nechceš si tohleto střižit do prdela? Koukáš? Mhm.